Kam? Kamu kam, asi tady na tu kolečku, vole. Pěkně. Nice timing, vole. Letter, vole. Pěkně. Tadyme, ticket. Všetko to rašuje. A prefire je pre... Na vanku. Part 1. Tuto niekde predhaj zlomí na oných na balón. Tyka long. On je tam. Lulu! Vlády měl být monstru podle mě, jestli tady je teda. Je zas, je podsajte, podsajte. Pojď. Mrtvý. Nice. Ježiš, to je god. Fuuu, ježiš, tak to nechal pásnout. Je! Mohlo být čímkoliv. Je. Come on, come on. Nic nevidím. Aha. Tu se nic jete? Guess who is back? Spáne, pojď. Aha. On je na sideu, jo, nebo kde je to pustěný. Poslední chcete. Mějš, rašního toho. Rašu. Ne.